tisková konference je věnována projektu, který jsme si pracovně napsali fondy EU a softwarovému nástroji, který s tímto projektem souvisí. Než předám slovo Jirkovi Fialovi, abych jenom dvě, tři věty. Nadační fond podpořil tento projekt relativně malou částkou, ale za tuto částku dostal poměrně hodně muziky. Já si myslím, že takovéto projekty a nástroje softwarové by neměl platit nadační fond, ale měl by si tohle zaplatit stát. A myslím si, že kdyby ten stát ty peníze do toho investoval, a skutečně se bavíme o desítkách tisíc, jo, nebavíme se o žádných milionech, tak by se mu to asi tak 100 tisíc násobně vrátilo. Problém trošičku samozřejmě je ten, a to je potřeba si říct, že kdyby takový nástroj existoval, a teď už teda existuje, takže by se trošičku snížila možnost rozkrádání těch evropských peněz, což je teda problém. Teda můj ne, ale těch lidí, který ty peníze kradou. Takže já teďka nyní předám slovo Jirkovi, který vás s projektem seznámí. Tak mockrát děkuju za uvedení projektu a zejména za podporu, kterou nám a našemu sdružení, naši politici, Nadační fond dlouhodobě poskytuje a bez této podpory bychom nebyli schopni dělat práci, které se věnujeme a která spočívá zejména ve snaze zvyšovat transparentnost české politické sféry a omezovat vlastně plýtvání a v některých případech i rozkrádání veřejných prostředků, které v poslední době jsou spojeny bohužel i se strukturálními fondy Evropské unie. My jsme se k tomuto projektu dostali skrze naší analytickou práci na rozkrývání a popisování některých kauz, které jsou spojené zejména s případy problematických dotačních projektů v regionálních operačních programech, speciálně v regionálním operačním programu Severozápad. A my jsme zjistili, že v České republice v podstatě chybí databáze, chybí nějaký moderní analytický nástroj, s pomocí něhož by bylo možné dohledat informace o tom, kdo je vlastně příjemcem evropských dotačních projektů, jestli těch dotačních projektů třeba daná společnost získala více a jaké veřejné zakázky byly z těchto dotačních projektů propláceny. Jedinými informačními zdroji jsou v tomto ohledu v podstatě podklady, které běžně veřejně publikuje Ministerstvo pro místní rozvoj, a které tyto informace publikuje de facto ve formě dlouhé a velmi rozsáhlé excelové tabulky, která má asi 46 000 řádků. Právě proto, že z naší i vlastně potřeby nějaké investigativní práce vznikla potřeba, aby jsme se pokusili s tímto slovem něco udělat a vytvořit nějaký projekt, který by zvyšoval transparentnost a dohledatelnost informací o tom, jakým způsobem jsou tráceny peníze z evropských strukturálních fondů, jsme se pustili do projektu Fondy EU. Já bych vám teď krátce představil, co v podstatě tento nový projekt přináší, v čem je inovativní a jaké jsou jeho možnosti praktického využití. Zcela je to v podstatě velmi jednoduché. My jsme shromáždili několik informačních podkladů z několika veřejných databází a tak. Celé je to udělané tak, že jsme propojili informace z databáze Ministerstva pro místní rozvoj o právnických i fyzických osobách, které jsou příjemci dotační podpory z Fondu Evropské unie. Tuto databázi jsme propojili s projektem, který řídí občanské sdružení Oživení, všechny zakázky CZ, a které shromažďuje informace o veřejných zakázkách a u těch veřejných zakázek je jeden z parametrů i to, zda při jejím vypsání byly využity peníze z evropských strukturálních fondů. Tuto databázi jsme dále propojili s databází osob a životopisných profilů, které vytváříme na serveru našepolitici.cz, kde jsou životopisné profily předních českých politiků, ale i některých významných lobbystů a dalších manažerů politiky. Poslední zdroj informací, který hrál v tomto projektu významnou roli, je napojení na projekt, který mapuje ekonomické a personální vztahy z obchodního rejstříku České republiky a který provozuje společnost Aliaweb.
Já teď bych vám ukázal praktickou ukázku, doufám, že internet nás nezradí a vše bude správně fungovat, toho, jak je možné ten projekt používat. Když zadáme nějaký název, je tam nutné zadat přesný název instituce, firmy, o které chceme zjistit, zda patří k příjemcům evropských dotačních peněz, nebo o které to už víme a chceme se podívat, jaké dotace dostala. Stačí začnout psát název dané právnické nebo fyzické osoby, ono vám to automaticky našeptá, o jakou společnost by se mohlo jednat. Zkusit tady třeba Středočeský kraj nebo nějakou jinou instituci, která tam těch informací má hodně. A poté, co vám vlastně našeptávač našeptá o jakého příjemce se může jednat, tak se vám otevře informační podstránka, na které máte seznam projektů z evropských strukturálních fondů, který daný příjemce získal. Pokud je těch projektů velká řada, můžete to takové rozkliknout, je to seřazené od největšího získaného projektu k tomu nejmenšímu. Vidíme, že tady rozpětí v případě Středočeského kraje od necelé půl miliardy až řádově do nějaké jednotky milionů nebo statisíce. A zároveň se můžeme podívat i na všechny veřejné zakázky, která daná právnická osoba vypsala a které byly kofinancovány ze strukturálních fondů Evropské unie. To znamená, v tomto projektu poprvé dochází k tomu, že můžete zároveň dohledat vazbu, byť ne zcela přímo, a teď vysvětlím, proč ne zcela přímo, mezi příjemci evropských dotací a veřejnými zakázkami, které z těchto dotací byly propláceny. Bohužel stávající stav informačních podkladů, které produkuje český stát, neumožňuje jednoznačnou identifikaci toho, jaká veřejná zakázka je propolácena z kterého konkrétního dotačního titulu z Evropské unie. Nicméně ve většině případů je to dohledatelné poměrně snadno a můžete tak nalézt například informace také o tom, jestli z dané evropské dotace vůbec nějaká veřejná zakázka byla vypsána nebo ne. Za chvilku se pak ukážeme, že to může být jako často poměrně závažný problém, že se dá tak ověřit například fakt, že u projektu, kterého bychom tak nějak automaticky čekali, že by tam ty veřejné zakázky, které vypisovány měly být, tak tam ty veřejné zakázky v skutečnosti vypsány nejsou, nebo nejsou přinejmenším dohledatelné na portálu veřejných zakázek. Poslední věc, o které jsem hovořil, tak je to propojení s osobami politiků a dalších životopisných profilů, které jsou v databázi našich politiků. V zásadě ten princip funguje zase podobně jako u těch propojení evropských dotací a veřejných zakázek. Skrz informační číslo dané právnické osoby je jednoznačně propojeno všechny, jsou napojeny, pardon, veškeré osoby z databáze naší politici.cz s příjemci dotací z Evropské unie. V praxi to funguje třeba tak, že když někdo figuroval v nějakém vztahu příjemci dotace, v tomto případě ke Středočeskému kraji, automaticky to ten systém a ta aplikace propojí a nabídne vám vlastně informaci o tom, že se Středočeským krajem nějakým způsobem souviseli tyto lidé, kteří jsou zde uvedení. Neznamená to a priori žádnou negativní informaci, pouze to představuje nějaký informační servis pro veřejnost a pro občany, aby se podívali, kteří politici například seděli v radě Středočeského kraje a nějakým způsobem měli možnost promluvat do toho, jakým způsobem se tam třeba bude s těmi evropskými dotacemi nakládat, případně veřejnými zakázkami. Pokud chcete, můžeme vyzkoušet vlastně nalézt nějakého příjemce dotací napřímo, abyste sami ověřili, jak ta aplikace funguje, kde se můžeme podívat případně na některé konkrétní projekty, které jsme se také vycelizovali. Dobře, dívám se na projekty. My jsme aplikaci od počátku využili
právě na příkladě vyhledávání problematických dotačních projektů, které jsou mimo jiné zmiňovány i ve zprávě Evropského účetního dvora a v podstatě v tom auditu Evropské komise, díky které dojde pravděpodobně k značným finančním korekcím v případě některých regionálních operačních programů, jako je zejména regionální operační program Severozápad a další operační programy, které jsou v tuto chvíli pozastavené. A jedním z těch problematických dotačních titulů, na které jsme se zaměřili, který jsme zanalyzovali a který jsme popsali, jsou příklady problematických a kontroverzních dotací na stavební projekty spojené zejména s ubytovacími službami, kde bych v tomto případě zmínil zejména společnost President Securities. Můžeme to dohledat druhým způsobem, bych vám to ukázal. Druhý způsob vyhledávání je způsob, kdy vy tušíte, o jaký projekt se jedná, jak se nazývá, nebo co třeba je klíčový prvek v tom projektu. A já, když si teď třeba budu chtít vyhledat všechny projekty, které mají ve svém názvu slovo hotel, golf, cokoliv jiného, napíšu a našetávač v tom systému mi napoví, jaké projekty podpořené z Evropské unie mají ve svém názvu hotel, názvu svého hotel, pardon. Jedním z těch projektů je například dotace udělená společnosti President Securities, která získala dvě dotace, a to jednak dotaci na výstavbu hotelu 99 a dále dotaci na apartmány 99. Jak již název napovídá, projekty jsou si podobné jako vejce vejci, oboje jsou v Chrumutově a fakticky jsou propojené a jedná se de facto o nejdražší hotelový komplex podporovaný z prostředků Evropské unie v České republice. Alespoň na základě informací, které se nám podařilo vyhledat z databáze Ministerstva pro místní rozvoj. Celková alokovaná částka jenom na tyto dva projekty dosahuje zhruba 97 milionů korun a při připočtení další veřejné podpory převyšuje vysoce 100 milionů korun. Hovořím právě o tomto projektu z několika důvodů. Jednak proto, že jsme v tomto případě analyzovali personální i finanční vazby, které stojí za příjemcem právě tohoto dotačního projektu nebo těchto dvou dotačních projektů. A identifikovali jsme, že se jedná o velmi problematický okruh příjemců i vlastně osob, které mají úzké napojení na politické kruhy spojené s krajskými politiky v Ústeckém a Karlovarském kraji, pardon, kde hlavní postavu představuje člen regionální rady ODS a bývalý volební manažer Občanské demokratické strany v regionu Ahmad Rád. Co je další takový symptomatický problém vůbec pro řadu dalších dotačních titulů, je skutečnost, že v tomto případě získává mimo jiné evropské dotace společnost anonymní vlastnickou strukturou, která je sice popsatelná, ale nějakým způsobem se také domníváme, že by ta transparentnost měla vypadat v tomhle případě nějakým způsobem jinak. Abych ještě popsal funkcionalitu a pak případně bojíže představil, co bylo v tomto dotačním projektu problémem, jenom upozorním, že ta aplikace umí spojovat právě informace z databází o těch evropských projektech i se souvisejícími články, které třeba o tom projektu byly napsány v novinách nebo i s analýzami, které vytváříme my nebo třeba Nadační fond proti korupci a další protikorupční organizace. Jenom abych vám ještě ukázal, jak vypadá to napojení na tu databázi osob a co se tam člověk může dozvědět. Poté, co rozkliknete to jméno té dané osoby, která je spojená s tím projektem, dostanete se na portál našipolitici.cz, kde je pak podrobný strukturovaný profil dané osoby, včetně informací o tom, jaká je třeba profesní a podnikatelská historie toho člověka a jestli jsou s ním spojeny některé závažné třeba podezření na nějaké kauzy nebo na nějaké jiné problémy. Ještě jedna věc, kterou ten projekt umožňuje, je právě to propojení na vizualizaci dat z obchodního rejstříku České republiky,
která se nachází na serveru podnikání.cz. Abych zase v praxi ukázal, jak tento nástroj můžete využít, jednoduchým rozklikem se dostanete právě na ten server podnikání.cz a tam už můžete jednoduše zjišťovat, kdo je spojený například s tou společností, která získala ten dotační projekt, jaké je tam napojení, jestli tam třeba nefigurují nějací politici nebo některá další jména známá například z jiných dotačních projektů. Hezky si myslím, že je to třeba také vidět v případě známého dotačního projektu Větrušek, který mimo jiné společně s těmi hotely 99 je opakovaně zmiňován v auditní zprávě z Evropské komise, díky které hrozí právě ta korekce několika miliard z toho regionálního operačního programu Severozápad. To vám ještě ukázal. Víčka. Právě na příkladu té společnosti Ecofin je třeba hezky vidět, jak se člověk může právě s využitím této aplikace velmi rychle a poměrně elegantně dostat informaci o tom, kdo vlastně získal skutečně tu podporu z toho projektu, že je tam nějaké spojení na bývalého primátora Ústí nad Labem a můžete si velmi rychle rozkliknout a podívat se na to, kdo vlastně stojí v pozadí třeba té společnosti, která tu dotaci získala. Já bych ještě jenom stručně, abych nehovořil příliš dlouho, popovídal o tom, co ten projekt ještě nabízí, krom toho vyhledávání informací o příjemci dotací a o jejich vazbách, ať už na další podnikatelské subjekty, nebo třeba směrem do toho politického života. A to sice ten projekt není pouze nějakým způsobem, řekněme, bičem na ty příjemce, ale nabízí i poměrně rozsáhlou informační platformu a nějaký rozcestník informací o tom, kde se můžete dozvědět další třeba doplňující a rozšiřující informace o strukturálních fondech Evropské unie, o jejich využívání v České republice. A zároveň, a to si myslím, že je také poměrně unikátní novinka, kterou běžně na webech veřejných institucích informujících o strukturálních fondech Evropské unie v České republice nenajdete, jsou zde uvedeny i odkazy a kontakty na organizace, ať už veřejné Evropské unie, nebo i třeba protikorupční neziskové organizace, které se zabývají sledováním právě problematiky zneužívání fondů Evropské unie a podpory z evropských společenství. A nalezněte tak zde i odkazy a kontakty například na protikorupční agenturu Evropské komise OLAF, na Evropský účetní dvůr i třeba na finanční analytický útvar ministerstva financí českého, to znamená na všechny relevantní hráče, kteří mají za úkol sledovat a hlídat efektivitu vynakládání právě těchto finančních prostředků z Evropské unie. To tak asi z mé strany stručné představení projektu a toho, co ten projekt nabízí veřejnosti. Jen bych ještě závěrem dodal, že si myslíme to, co bylo řečeno v úvodu od Petra Soukenky, že to má být do značné míry také návod a jisté vlastně poněknutí pro českou veřejnou správu, aby takovýmto způsobem přistupoval k zveřejňování dat, které jsou veřejné, jenom nejsou prostě propojené. To propojení skutečně se domnívám, že je velmi užitečné a výrazným způsobem zvyšuje transparentnost informací o tom, kdo prostě ten příjemce je. A když ty informace máte také veřejně publikované a jsou třeba ve formě té nepřehledné excelové tabulky, tak o těch informacích zaprvé drtivá většina lidí vůbec neví, že někde existují. A ta menšina lidí, kteří se tomu věnují a kteří vědí, že tam ty informace je možné dohledat, v té tabulce příliš nehledá, protože je to velmi technicky nepohodlné a problematické. To znamená, vnímáme to zároveň jako projekt, který podporuje otevřený přístup k datům, který je součástí vládní politiky současné Nečasovy vlády
A v tomto případě bychom byli velmi rádi, kdyby se třeba ten stát tím nechal inspirovat a sám vytvořil nějakou databázi, která bude propojovat informace o příjemcích dotací z Evropské unie a o společnostech, které z evropských peněz vypisují veřejné zakázky. Můžu Jiřina, to je doplněno, trošku si týka budu protiřečit, aby vás nechytili fakt za slovo a nezačali tvořit databázy. Protože to, co my jsme pořídili, já nevím, třeba 40 tisíc, tak by ten stát pak taky mohl pořídit třeba nějaká plácu za 1,2 miliardy nebo něco takového. No. A ono by to pak ještě nefungovalo, takže ono to je trošičku rizikový, jo. Tam si musíme na tohle dát pozor. To je další záležitost, je to efektivita toho, jakým efektivita nákladovosti, za jaké peníze je stát schopen a ochoten v podstatě informovat své občany o tom, jak a kam vynakládá své veřejné prostředky. A přesně jak říkal Petr Soukenka, takovýto projekt je možné v neziskovém prostředí realizovat řádově za desítky až nějakou stovku tisíc a ten stát by to měl zvládnout, když ne ty desítky tisíc, tak třeba o jednu milu výše, to znamená, ty náklady nemusí přesáhnout řádově 100 tisíce. A vzhledem k efektivní kontrole, kterou to pak umožňuje každému uživateli internetu, si myslím, že by se ty náklady velmi rychle a velmi efektivně vrátily zase zpátky. Můžu by se vrátit okamžitě, tak. Ono v tomhle ohledu jde zejména o to, že jedním z předpokladů toho, že vlastně, abyste mohli zneužívat třeba dotační podporu z fondů Evropské unie a vytvářet nějaké klientelistické sítě a vazby, které třeba tu dotační podporu budou využívat a zneužívat, je to, že se o těch projektech a o těch příjemcích příliš neví. Že je to zkrátka pod pokličkou, někdy se něco staví, když se to staví z prostředků z Evropské unie, tak je přece všechno v pořádku a není třeba se zajímat o to, jestli dotace na 100 milionové golfové hřiště je veřejně prospěšná nebo ne. A my bychom právě rádi i přispěli k tomu, že se tento přístup změní. Domníváme se, že v posledních měsících, možná v posledním roce, ten stát si uvědomuje, že je to velmi závažný problém, o čemž vypovídá i to zastavení dalších operačních programů, ke kterému se odhodlalo České ministerstvo financí právě včera. A my bychom velmi rádi v tomto ohledu přispěli svou trošku do mlýna a pomohli tomu, aby na ty informace bylo zase trochu více vidět a aby se vytvořil i ten občanský dohled nad tím, jakým způsobem jsou ty peníze vynakládány. Tak, my jsme krom toho představení projektu ještě připravili několik dalších informací, které naleznete v těch materiálech, které jsme distribuovali na tiskové konferenci, které popisují a analyzují konkrétní případy těch problematických dotačních titulů, kterým jsme se ve spolupráci s Nadačním fondem proti korupci věnovali. Určitě vám můžeme zmínit to, co jsme už zmiňovali. Je to problém vlastně, řekněme, stavební lobby v regionu Ústeckého kraje, která vlastně získává a získávala 100 milionové dotace a ve výsledku v podstatě miliardové veřejné zakázky na stavební projekty, které byly dotovány z prostředků Evropské unie. Právě některá z těch jmen, která figurují v těchto vazbách, které jsou popsány a naznačeny v těch materiálech, jsou také brány jako důkaz vlastně střetu zájmů a klientelistických vazeb, které detekovala samotná Evropská komise a které pak vlastně bylo řečeno, že jsou důvodem k tomu, že Česká republika bude vracet několik miliard, pravděpodobně přesná částka se ještě v tuto chvíli nezná, právě z tohoto regionálního operačního programu. Dále jsme se věnovali i dalším projektům, které jsou z nějakého úhlu pohledu problematické nebo málo transparentní, ať už se třeba jedná o problém efektivního nebo problémového
finálního využití těch prostředků, byť tam třeba nejsou detekovány žádné přímé klientelistické nebo korupční vazby, což je třeba kauza školky v Sibiřině, o které vám může více povědět kolega Michal Voda, nebo jsou to i třeba další problematické projekty, kdy se stovky milionů dotačních prostředků využívají na výstavbu nových golfových hřišť, kde existují černé napojení, ať už na aktivní či bývalé politiky, pardon, případně i na projekty další, které jsou zase spojeny například i s v tuto chvíli trestně stíhanými aktéry kauzy středu Českého kraje. To se týká konkrétně třeba hotelu, na který dostal dotaci Jindřich Řehák, což je šéf největší firmy se zdravotní technikou v České republice, Hospin. Já bych tímto dal prostor vašim dotazům a určitě velmi rádi se i těmto konkrétním kauzám k tomu projektu Evropských fondů budu vyjádřit a odpovím na vaše otázky. Tak ten projekt se připravoval řádově 3 měsíce, zhruba. Říkali se, že 40 tisíc stála ta internetová aplikace, ale to součástí vlastně většího projektu, který je spojen i s analýzou a s investigativou těch problematických evropských dotačních kauz. První myšlenka byla teda kauza Rob-Severozápad. To byla v podstatě kauza, kterou my jsme nějakým způsobem objevili a jako první popsali. A díky tomu, že jsme pracovali na rozkrytí těch personálních i majetkových vazeb na pozadí těch příjemců evropských dotací, jsme v podstatě sami se potýkali s výrazným problémem toho, jak neefektivní je vyhledávat informace ze stávajících informačních zdrojů, kde vy hledáte v nějaké rozsypané Excelové tabulce, v zápětí musíte vyhledávat informace z obchodního rejstříku, potom je pracně dohledávat na serverech třeba statistického úřadu svojí účastí. A říkali jsme si, že všechny tyto informace jsou nějakým způsobem strukturované a je velká chyba, že nejsou propojené. Zkusme s tím něco udělat, zkusme k tomu přispět a v podstatě vytvořit nástroj, který bude zároveň užitečný pro naši práci, který nám tu naši práci usnadní a zároveň obrovským způsobem zefektivní vlastně tu kvalitu informací, které má běžný občan pro to, aby si zjistil, kam ty dotační peníze vlastně směřují. Měli jste z toho pocit, že tam je ten účel toho, aby jako ty projekty vůbec nebyly transparentní? Já bych na to odpověděl tak, že jsme přinejmenším neměli pocit, že by někdo chtěl a že by někdo pamatoval na to, aby vlastně ty projekty transparentní byly. Takže v lepším případě se jedná o poměrně zásadní opomenutí, za které teď draze Česká republika musí platit v podobě vracení desítek nebo vracení minimálně jednotek miliard zpátky Evropské unii. A v horším případě by zatím bylo možné hledat nějaký, v některých případech možná zlý záměr o tom, o těchto informacích otevřeně nehovořit a ty informační podklady nevytvářet v té podobě, aby to šlo jednoduše kontrolovat. Protože minimálně neefektivita a nedostatek vlastně dimenze v oblasti toho, jak nabídnout informační nástroje veřejnosti, v horším případě za to zatím můžeme hledat nějaký celý úmysl. Ale my jsme optimisté a my se snažíme ty veřejné zprávy přistupovat s otevřenou rukou a pomáhat jí v tom. To znamená, já si myslím, že to pouze bylo bohužel nedomyšlené a že prostě věříme, že se ten přístup bude velmi rychle. Takže veřejná zpráva zaměstnává
nekvalitní informatiky, který nenapadlo ještě takovéhle? Já si vůbec nemyslím, že je to otázka informatiku. Já si myslím, že to je otázka nějakého politického zadání a vůle k tomu vůbec takovéto projekty vytvářet a v takovýchto projektech participovat. My samozřejmě budeme velmi rádi, pokud třeba i by třeba veřejná zpráva projevila o tento projekt zájem a pokud bychom se třeba s ním mohli domluvit na tom, že nějakým způsobem v podstatě propojíme některou z jejich dalších databází, která v tuto chvíli existuje, jako je třeba podle mého názoru výborný projekt provozovaný českým zastoupením Evropské komise, který se nazývá Mapa projektů a který vám ukazuje informace o projektech, které již proběhly, které již byly skončeny. A je to hezky stvárněné na mapě České republiky. My určitě rádi s takovými to projekty navážeme spolupráci, budeme o to i usilovat. Ale říkám znovu, měli jsme pocit, že takovýto projekt chybí, že takovýto projekt český stát není schopen v tuto chvíli nabídnout a proto jsme ten projekt udělali v podstatě místo toho státu a za ten stát a velmi rádi vlastně ho nabídneme k tomu, aby si tím třeba ten stát nechal inspirovat. Budete aktivně kontaktovat někoho z vás? Určitě. Jo. Už proběhly kontakty, například právě s tím českým zastoupením Evropské komise. Jsme nějakým způsobem v kontaktu, vzájemně o sobě víme a myslím, že si mohu dovolit říct, že prostě v obecné rovině třeba Evropská komise jakékoliv projekty, které posilují transparentnost informací evropských dotací v České republice. A jenom, abych z té otázky ještě neutíkal, samozřejmě budeme se snažit komunikovat a představit ten projekt i Ministerstvo pro místní rozvoj, které je v České republice odpovědné za čerpání strukturálních fondů v rozpočtovém období 2007 až 2013. Co je možná ještě jedna důležitá informace, kterou jsem vám dříve nezdělil, je to, že samozřejmě ten projekt nemá být jednoučelový, má se jednat o dlouhodobou aktivitu, kdy ty fondy Evropské unie budeme sledovat průběžně tak, jak bude veřejná správa a stát vlastně poskytovat informační podklady. To znamená, vždy, když třeba to Ministerstvo pro místní rozvoj aktualizuje přehled příjemců evropských dotací, my ty informace se budeme snažit co nejrychleji do toho projektu doplňovat, aktualizovat, aby byl prostě stále aktuální a aspoň tak přesný, jako jsou ty informace, které ten stát o těch evropských fondech veřejně publikuje. Tak pokud jsou další dotazy, tak bych vám všem chtěl poděkovat za účast na dnešní tiskové konferenci. Ještě jednou bych moc rád poděkoval Národnímu fondu proti korupci za podporu i za poskytnutí těchto krásných prostor, ve kterých jsme se dneska mohli setkat. Děkuji. A já vám ještě nabídnu, než odejdete, tam drobné občerstvení, kdo bude chtít, tak je vám k dispozici.